Krásný dobrý den, ten správný čas na to, abychom se pustili do další české tajenky, přišel právě v tomto okamžiku. Pokud už sedíte u televizních obrazovek, vítám vás. A pokud právě teď zapínáte televizi, tak já vám ještě pár chvil dám, abyste si pohodlně sedli, abyste si mohli vychutnat všechny tajenky a veškeré to soutěžení, které jsme si pro vás dnes připravili. Budeme soutěžit, ale vždy na začátku připomínám hodnotu aktuálního jackpotu. To protože nám minule padl bankrot, tak ta dnešní částka bude o něco málo vyšší. Aktuální jackpot pro tuto českou tajenku je 27 300 korun. Vítám vás všechny, sedíte? Můžu představit soutěžící? Dobře, jdu na to. Po mé levici pan Petr, který se minule dostal do finále a jak jste vy řekl, jak jste zopakoval, historie se nám zase vrátila. Petře, vítám vás, dobrý den. Dobrý den. Prosím, vysvětlete divákům, v jakém slova smyslu se ta historie vrací. Protože když jsem to byl poprvé, tak jsem ve finále prohrál s vítězem, takže jsem taky zůstal na další díl. A ten vítěz byl shodou okolností po třetí za sebou, ano, v české, ano, tajence. A to je ta náhoda. Je to zajímavá paralela. Vy jste ve druhé české tajence v rámci tohoto vašeho soutěžního cyklu. A když už si tak spolu povídáme, tak řekněte, odkud jste, co děláte, jak se máte? Soustí na Torlici, jsem v důchodě. Jako všichni důchodci se mám dobře, nemám na nic čas. Tak skvěle říkáte, to se mi moc líbí. Koníčky. Tak, je to pravda. Koníčky, většinou sport. Občas si zajdete do lékárny. No, to už teďka taky dost často. To chodím já, nebojte. Ne, já tak jinak zahrady, zámky, zříceniny, těch máme kolem nás dost u nás. No tam u vás přeci jenom, na které místo bych měl vyrazit jako otec se svými dvěma dětmi? Rádi cestujeme? A nevím, tak je tam rozhledna na Andráku nádherná. Třeba? Pak Lanšperk, zřícenina, zámek v Počtejně, tam to už mi stačí, zřícenina. Na to budu potřebovat půl roku, protože já nemám volné víkendy, jak to musím nějak vymyslet s těmi dětmi. Petře, vítám vás v české tajence, ať se vám daří. Představím vašeho soupeře, je to Lukáš. Lukáši, dobrý den, vy jste poprvé v české tajence. Dobrý den, zdravím všechny a ano, jsem poprvé v české tajence. Třeba bych se vás určitě pamatoval, vy jste výrazný člověk, tak povídejte, odkud jste přijel a co děláte? Takže přijel jsem z města Opava. To se říká z Opávy. Z Opavy. Z Opávy. I. Ano, jsem z Opávy. Dobře, ne, tak dělám si legraci z dialektu, dělám si legraci z nářečí, ale jistě to pochopíte, že to je míněno čistě v dobrém. Tedy, ano, víme, odkud jste, ale kde pracujete? Dělám popelářin. Jako popelář. Počkej, vy jste opravdu popelář? Ano, jsem. Víte, že tohle zaměstnání si všichni mý vrstevníci přáli dělat? Přáli si stát na tom stupínku, jezdit na tom stupínku vzadu? Jezdím. Ale je to těžká, náročná práce. Na zimu ano, na zimu je to trošku extrém, kdy člověk musí... Ale ono i v létě přece jenom, když jsou třicítky, pětatřicítky a vy musíte jezdit. A navíc ten odpad přece jenom v těch popelnicích taky to není, myslím si, není to žádný vždycky mé, příjemný odér. Jak se říká, ale bohužel je to povolání jako každé jiné a mě to právě baví. Taky jsem to měl kdysi dávno jako dítě sen. Takže se mi můj sen splnil. A váš sen se vám splnil. A vy jste teda vzadu na tom stupínku? Ano, vzadu. A říkáte, jedem, už můžete další. To neříkám, protože šofér vlastně náš, který je s náma jako velitel směny, ano, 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 má všechno pod kamerou, takže když to sypeme, tak už vidí, že prostě může jet. V dobu, co se postavím, ano, na stupačku, na stupínek, tak se mu rozsvítí kontrolka. Takže. Lukáši, už jste někdy uklouzl na tom stupínku, nebo jste spadl? Vy jste vlastně takový český Belmondo, protože jezdit tam na tom stupínku, to je občas jako... A nebo jako děláte tak, že jako máváte na holky občas nějaký... Na holky ne, ale spíše na děti. Protože vesměs dětí, školy, školky často mávají, tak je slušnost odpovídat, tak šofér zatrubí, my závozníci vzadu zamáváme. To jste dobré. To jste dobrý. No, jsem rád, že jste v české tajence. Já doufám, že se vám bude dařit. Jenom pro vás tedy připomenu. 100 bodů je za písmeno, 800 pro samohlásky a 2000 za uhodnutí tajenky. Rozumíte všemu? Ano, děkuji. Ať se vám daří. Děkuji. Máte premiéru dneska. Pojďme do toho, nabízím dnešní první téma. A o čem bude? Císař Ferdinand Dobrotivý. Lukáši, zadání pro vás. Poslouchejte. Navzdory tomu, že byl pokládán za hloupého a musel kvůli tomu abdikovat, proslavil se řadou trefných poznámek. Hloubajíc dlouze nad mapami pronesl. Ta citace je v tajence, kterou vy doufám vyluštíte, prosím. Doufám. Takže L jako Lukáš.
Ano. M jako Marie. O jako Oto. Příliš brzy, máte 400 bodů. Ještě souhlásku. L jako... Pojďte, víte písmeno? Co jako Simona? Skvěle, Elko už tam bylo. O jako Oko? Ne, ale samohlásky už jste mohl, to jste šel správně. Petře, teď vy. N, Natáša. T, Tomáš. V, Václav. E, Eva. A, Anna. Y. P jako Petr. D jako Dana. Ž jako Žaneta. I jako Ivana. J jako Jana. K jako Karel. Čekal jsem, že se Lukáš ozve, že by hádal. Příště to zkuste dřív, protože tuším, že jste určitě věděl, ale tajenku získal Petr. Velmi dobře. Já vás požádám, abyste mi přečetl po mém zadání. Císař Ferdinand Dobrotivý. Navzdory tomu, že byl pokládán za hloupého a musel kvůli tomu abdikovat, proslavil se řadou trefných poznámek. Hloubajíc dlouze nad mapami, pronesl. Svět vlastně vypadá jinak, než si myslíme. Krásná láška. Jedeme dál, opět císař Ferdinand Dobrotivý. Zadání pro pana Petra. Po prohrané bitvě u Hradce Králové v roce 1866 prý pronesl na adresu svého synovce, císaře Františka Josefa I. tuto větu. Pojďme si hezky odhalit. Odkopat. O jako Oldřich. E jako Eva. A jako Alena. I jako Ivana. Lukáši, šance pro vás. Pojďte do toho. Tak, L jako Lenka. Ano. M jako Marie. Ne. Petr. N jako Nataša. Lukáši, opět. O jako opice. Už tam je. Už je objeveno. T jako Tomáš. K jako Karel. H jako Hana. B jako Babička. Y. H jako Chrudoš. Čekám hádání nebo písmeno. Petře, pokračujte. J jako Jana. Ne, Lukáš. Písmeno. No jako Noviny. Ne, bohužel. Můžete vy, Petře. P jako Petr. Neudělám vám radost, Lukáši, co zkusíte vy. Asi zřejmě možná vylučovací metodou. Ale prosím písmeno, 37 vteřin. R jako Roman? Také ne, Petr. S jako Simona? Ne, zkuste jít po smyslu toho, co jsme zatím objevili. Lukáši, zkoušejte. Když tak střelba od boku. Písmeno? Norbert, ne jako Norm... No. Já vám rozumím, ne jako Norbert, ne, bohužel. Může Petr, v pořádku. D jako Dana? Ano. V jako Václav? A jsme doma. A teď poslouchejte, 3, 2, 1... Konec této hrací části. Úplně skvěle jsme to stihli, pánové. Císař Ferdinand Dobrotivý po prohrané bitvě u Hradce Králové v roce 1866 prý pronesl na adresu svého synovce, císaře Františka Josefa I. tuto větu. Čtěte, Petře. Tak takhle blbě bych to dovedl také. Krásná hláška. Končí první hrací část, 4 minuty za námi. Lukáš, 1100 bodů. Vyzbíráte zkušenosti? Nebojte se, váš čas přijde. Petr, 9100. Jedeme dál, první soutěžní kolo probíhá. Ještě jedno téma, 2 tajenky a hlavně 4 soutěžní minuty. Pak teprve řeknu, kdo je dnešním prvním finalistou. Protože jsme v mužském složení, tak mám připraveno další velmi zajímavé, typicky mužské téma a zní koktejlové šaty.
Pánové, pojďme do toho, ale věřte mi, dozvíme se opravdu velmi zajímavé informace. Víte, jak přispěl k tomuto druhu společenských šatů módní návrhář Christian Dior? Pojďte. N. Natasha. T. Tomáš. V. Václav. O. Oldřich. E. Eva. A. Alena. S. Stanislav. A může Lukáš. L. jako Lenka. M. jako Marie. Máte vždycky první dva stejné kroky. L a M. Už jsem si vás přečetl. Petr. Z. Zuzana. P. Petr. R. Roman. Ano. I. Ivana. J. Jana. K. Karel. U. Uršula. Skvěle. Ž. Žaneta. Petr dostal další tajenku. Koktejlové šaty. Víte, jak přispěl k tomuto druhu společenských šatů módní návrhář Christian Dior? Čtěte tajenku. Jako první použil pro ně tento název. Ano, je to tak. Zajímavá informace, pak to můžeme někde ve společnosti použít a dámy nám budou závidět. Ženy jistě vědí, pro jakou společenskou akci nejsou tyto šaty vhodné. Hádá Lukáš, prosím. Pojďte. No jako noviny. Petr. O jako Oldřich. E jako Eva. A jako Alena. I jako Ivana. T jako Tomáš. V jako Václav. Lukáši. M jako Marie. No, výborně. L jako Ladislav. Je tam. S jako Simona? Ano. Písmeno, prosím. Norbert? No jako Norbert? Už tam je. Bohužel, bohužel, už tam je. Pojďme dál. Je jako Jana. U jako Uršula. Z jako Zuzana. Eš jako Řepa, P jako Petr, Y, C jako Cyril, F jako František. Dostali jsme se k závěru této hrací části. Koktejlové šaty jako hlavní téma. Petře, budete číst tajenku, já vám dám ještě zadání, pak to budete krásně smečovat. Ženy jistě vědí, pro jakou společenskou akci nejsou tedy koktejlové šaty, vhodné. Čtěte. Jsou to samozřejmě plesy a oficiality. Naprosto přesně. Body jste získal, jsou připsány a jak nám tento souboj dopadl? Ve druhé části Lukáš 800 bodů, Petr 9400. No a jak to dopadlo celkově? Lukáš sbíral zkušenosti, přišel, seznámil se s českou tajenkou přímo tady v našem studiu, celkem 1900 bodů. A prvním dnešním finalistou je Petr, 18500 bodů. Gratuluju vám! Děkuji. Pojďme se teď podívat na mezihru. Pět polí, tři ceny a dvakrát nic. Pojďme se podívat na ty ceny. Samozavlažovací květináč Sera od společnosti Kika, roční předplatné časopisu Interview a kniha Millennium Počátek. Petře? Čtyři. Čtyřka. Máte knihu. Gratulaci, prosím, přijměte. Já doufám, že budu moci gratulovat i muži v pistáciové košili, to znamená Lukášovi. Co tam dáte? Tři. Trojka? Tak to zkuste ještě jednou, ale teď je to bez výhry, Lukáši. Tak zkusíme pět. Pět. Tam je předplatné, zkuste dál ještě. Tak dva. Dobře. Květináč a jednička, a jedna nic, to zkusím nic. Já. Dobře tedy.
Díky, že jste vážel dlouhou cestu do České tajenky. Tady máte cenu útěchy, čtvrtletní předplatné časopisu Sedmička. Až budete mít v práci pauzu, tak si můžete sednout a můžete si číst a zkuste to zase někdy příště. Zkusíme to zase za půl roku. Děkuji. Budu moc rád. Mějte se hezky. Taky. Nashledanou. Česká tajenka pokračuje, za námi je první soutěžní kolo a dejte, co nás čeká. To dnešní druhé soutěžní kolo. Nejvyšší čas, abychom se pustili do další hrací části. Ano, orientujete se správně, před námi je druhé soutěžní kolo, sledujete Českou tajenku, ostatně to poznáte podle studia, tak se do toho pojďme pustit. A protože mě teď čekají dvě premiéry, tedy dvě dámy, které jsou poprvé v České tajence, tak se na to těším ještě o poznání víc. Aby výčet informací byl kompletní, přidám hodnotu jackpotu, o který se bude hrát na konci tohoto dílu České tajenky. Na konci se hraje o téměř 30 tisíc, konkrétně 27 tisíc a 300 korun. Paní Lenko, je to dostatečně vysoký jackpot pro vás? Dobrý den. Dobrý den, já si myslím, že je to úžasný jackpot dneska. To jste řekla moc pěkně. Miluško, co vy? No, já se připojuji. Krásný jackpot. Taky líbí. Dobrý den, vítám Dobrý den. Vás. A začnu zrovna u vás. Odkud jste přijela, co děláte, jak se máte? No, tak já už jsem v důchodu. Dělám pletu. Já bych řekl, že jste těsně skončila střední školu. No, děkuji, děkuji. Ne, přijela jsem z Dalovic od Karlových Varů. Ano. No, občas chodím na brigádu, jinak nedělám nic. Ale máte nějaké koníčky, něčemu se musíte věnovat, nějaké radosti, co vás... Pletení, háčkování, lenošení. To je důležitý koníček, taky ho mám rád, ale nemám moc času na něj. Já taky ne, občas na kole. Občas na kole, kam vyrazíte tam u vás na Karlovarsku? Jenom po rovinkách. No tak taky bych se jako netlačil kam do kopců zbytečně, no. Abych se neunavil, když už jsem na tom kole. Českou tajenku sledujete? Ano. Přihlásila jste se sama, nebo vás do toho někdo donutil? Ne, sama. Jen tak z legrace. Jen tak z legrace. Tak já doufám, že ta legrace tady bude a že to bude v pořádku a že si to užijete. Určitě. Tak ať vám to jde, ať se vám tady u nás líbí a ať na nás pak nemyslíte ve špatné. Nebudu, děkuju. No v to pevně doufám. Ještě jednou vás vítám. Děkuju. A co vy, paní Lenko, kdo vás přihlásil? Já jsem se, z hecu jsem se přihlásila, že mi nikdo nezavolá a najednou telefon, že? Tak už jsem tady. To my voláme hned okamžitě. No vidíte, takhle rychle to proběhlo. Co děláte? Co vás baví? Tak jsem v invalidním důchodu, mám ráda plavání, mám doma zlatého retrievera, takže ráda chodím na My taky máme zlaťáka. Jak se jmenuje ten váš? Jessinka. Jo, to je slečna. No. My máme Fina a to je vám pes jak řemen. No. Moc hodnej. Taky je hodná? Taky je hodná, ale je to spáč, no. Spáč. To ten náš ne, to je štěkač. Jo, takhle. Ale když přijde někdo cizí, on kdyby přišel i zloděj, tak ho ještě přivítá, když mu dá kus busta nebo něco. Tak to ta naše ne, to štěká na zloděje. I na pošťačku štěká. No tak na pošťáka to se musí štěkat, to je takový rituál psí. To ale je pravda. Nebudem tady na sebe štěkat, pojďme se bavit o vašich dalších koníčcích, co ještě zvládáte. Tak to plavání. To už jsme slyšeli. Jessinku jsme taky slyšeli. Dívám se na Českou tajenku. Děkujeme pěkně. A hádám z gauče, ale musím říct, je to příjemnější to hádání z gauče, než tady před těma kamerama. To nemůžete říct, když jste to ještě ani neskusila, to hádání. Ale už nám svítí ty kamery, tak... No. Tak my to když tak trošku potlumíme, to světlo. Ráda se dívám na hokej, ale když už je to mistrovství světa... Fandíte Švédům nebo Finům? Čechům. Jedině Češi. Logicky taky, no. Taky fandím té naší skupině hokejové. No. Dobře, Lenko, vím o vás dostatek informací pro to, abychom se do toho mohli pustit. Paní Miluško a Lenko, 100 bodů za písmeno, 800, abychom hráli se samohláskami. Kolik je za uhodnutí tajenky? 2000. 2000 plus ještě se vám načtou body za písmena, která nejsou odhalena. První téma našeho druhého soutěžního kola zní Z čerty nejsou žerty. Lenko, zadání pro vás, protože hádáte jako první. Tato klasická pohádka je protkána řadou písniček Jaroslava Uhlíře. Víte, co se například děje v písničce Ta naše hospoda? Hádejte. Lojako Lukáš. Nezačala jste úplně dobře. Může paní Miluška? M jako Marie. K jako Karel. No tak to mi teda začínáte zajímavě. Prosím. T Tomáš. Konečně. S Simona. Č Čert. Lenko. J jako Jana. N, ne, ne, ne.
Co dál? R. Richard. P. Petr. D. Dana. N. Nataša. Ano, je tam. A. Alena. Ano. O. Ota. E. Eva. V. Věra. I. Ivana. U. Uršula. H. Hana. Š. Šimon. B. Bára. Ano, jdete na to správnou cestou. Můžu hádat? A chce hádat paní Lenka, ale Minuško, vy si to asi s největší pravděpodobností necháte, jo, že? Ano. Dobře tedy. Z čerty nejsou žerty. Tato klasická pohádka je protkána řadou písniček Jaroslava Uhlíře. Víte, co se například děje v písničce Ta naše hospoda? Můžete. Pivo stoupá nahoru do našeho bachoru. Je to tam. Body jste získala, gratuluji. Lenka má zatím smůlu, ale nebojte se, body získáte a ono ta chvilka přijde. A jakou moc má voda v písničce Voda voděnka? Můžete. A. Alena. E. Eva. I. Ivana. D. Dana. K. Karel. Y. Ano. T. Táňa. V. Věra. H. Hana. U. Uršula. N. Nataša. L. Lída. O. Olina. S. Simona. J. Jana. P. Petr. To neznám, tohle písmenko. C. Cyril. To je dobře. R. Rudolf. Je to tak, Lenko, vy jste nechtěla hádat? Já jsem to nevěděla vůbec. Nebyla jste si jistá, dobře. Z čerty nejsou žerty. A jakou moc má voda v písničce Voda voděnka? Tak čtěte. Kdo se té vody jednou napije, ten srdce své neuhlídá. Ten srdce své neuhlídá. Naprosto perfektní práce. 11 200 bodů jste získala, Miluško. Velmi dobře. Lence se úplně nedařilo. Tak já se zatím rozkoukávám. No, ale dobře to děláte. Rozkoukejte se hezky tady po studiu, sbírejte zkušenosti a teď se, doufám, pěkně rozparádíte v té další hrací části. Sledujete Českou tajenku, probíhá druhé kolo a za chvilku jsem zde s dalším tématem. Je zde další téma a jsou to ptačí legendy. Paní Miluško, poslouchejte dobře, zadání bude vaše. Podle křesťanských pověstí pomáhaly vlaštovky hasit hořící Jeruzalém. Prosím. Je Jana. S. Simona. P. Petr. T. Táňa. Lenko, a teď to je na vás. K. Karel. M. Marie. L. Lukáš. D. David. A. Alena. E. Eva. I. Ivona. O. Otakar. U. Uršula. Co dál? No. Norbert. Správně. Písmeno? Z. Zdena. Bohužel. Můžete vy? Ž. Žaneta. Ano. R. Rudolf. Č. Čeněk. Y. Tanku jste získala, je to tak, je to vaše ptačí legendy, to je to zásadní zadání pro tyto soutěžní minuty. Podle křesťanských pověstí pomáhaly vlaštovky hasit hořící Jeruzalém.
Můžete číst. Od požáru mají dodnes popálené krčky do ruda. Je to tak, přesně. Lenko, teď vaše zadání, připravte se. Křivky, což jsou nádherné cihlově červené příbuzné pěnkav, se podle pověsti snažili vytáhnout hřeby z Kristových ran. Prosím. K. Karel, L. Libuše, M. Marie, N. Nataša, A. Alena, E. Eva, I. Ivona, O. Otakar, U. Uršula, D. David, S. Simona, J. Jana, T. Tamara, písmeno. M jako... Budu hádat. Chce hádat paní Miluška. Lenko, co vy na to? Víte? Nechám to. Necháte soupeřce, dobře? Je to tady. Ptačí legendy. Křivky, což jsou nádherné cihlově červené příbuzné pěnkav, se podle pověsti snažili vytáhnout hřeby z Kristových ran. A protože paní Miluška se přihlásila a chce si přečíst tajenku, riskuje teď v tomto okamžiku 3100 bodů, tak jsem zvědav, jak to dopadne, protože poměrně dost písmen tam není. Prosím. Proto dodnes mají po tomto úsilí pokřivené zobáčky. Vy jste mi ale šikovná, je to tam. Body jste získala a gratuluju vám moc. Končí druhá hrací část. Za chvilku oznámíme jméno druhé finalistky. Už budeme znát to finálové obsazení a můžeme se těšit na tu závěrečnou část České tajenky, ale pojďme se podívat, jak to vlastně dopadlo ve druhém kole. 4 minuty nabídly čas především pro Lenku, kdy se krásně rozjela a ukázala, že hraje českou tajenku a že ji umí. 5900 bodů, ano. A paní Miluše, 6100. Jak jsou na tom celkové výsledky? Lenka 5900 a paní Miluše 17300. Jste ve finále. Děkuji. Gratuluji vám. A teď už mezihra. 5 polí, 3 ceny a 2x nic. Mám zde samozavlažovací květináč Sera od společnosti Kika, roční předplatné časopisu Interview a je zde také kniha Millennium Počátek. Miluško, tak co tam dáte? 4. 4 je tedy vaše, když si ji tak moc přejete. Květináč! A vy jste fakt chtěla květináč? A co tam dáte? Co tam nasadíte? Něco tam nasadím. Něco zeleného, že jo? Něco co porost tebe se zalévat a tak dále. Třeba papriku, ta by taky mohla. To ne. Tak jahodu. Kytičky. Lenko, co vy si přejete? Já si přeju roční přeplatné a bude... Kde ho máte? Bude na Trojce. Já doufám, že ho tam máte. Kniha, to je taky dobrá dobrý. Cena. Ale víte co, vy jste si přála předplatné, já tady pro vás jedno mám. Je to předplatné na 1/4 roku, je to předplatné časopisu Sedmička. Zde je tato cena. Moc děkuju. Já vám moc děkuju, že jste přijala do České tajenky a třeba to zkusíte i za půl roku. To víte, že zkusím. No to víte, že jsem rád. Mějte se moc hezky, děkuji. Taky děkuju. Naschledanou. Naschle. Stále sledujete Českou tajenku a my už jdeme do finále. Česká tajenka a finále, to je to, co se bude dít, to je to, co nás teď čeká. Tak já věřím, že se budeme dobře bavit, i když soutěžící tě jsou správně nažhaveni a pustí se do sebe písmenko, nepísmenko. Jdeme na to. Ale protože začínáme, rád bych také připomenul hodnotu jackpotu. Na konci se bude hrát o 27 300 korun. Miluško, jste připravená? Úplně. Dobře. Co vy na to, pane Petře? Jo. Kolikáté je to vlastně vaše finále? 4. Čtvrté. Vy vždycky říkáte, že se to všechno opakuje, tak jak by to mělo podle toho vašeho schématu dopadnout? Protože, to jak jste říkal... Ne? Aha, takže už vím asi. No, řekneme si na konci. Další skvělé téma. Okresní přebor. Miloško, začínat budete vy. Poslouchejte. Zvěrolékař Áda dá mladému hráči Jarmilovi silné prášky na bolest a řekne mu a vždycky pořádně zapít.
Jenže ten skolabuje a Áda vysvětluje. Prosím. V Věra. J Jana. R Ruda. D Dana. K Karel. S Simona. T Táňa. A Alena. E Eva. I Ivana. M Marie. Tajemka. Chce hrát Petr. Miluško, co vy na to? No, já mu to asi nechám. Necháte si to? Ne. Soupeři. Soupeři. Dobře, děkuju pěkně. Okresní Přebor, to je hlavní téma. Zvěrolékař Áda dá mladému hráči Jarmilovi silné prášky na bolest a řekne mu. A vždycky pořádně zapít. Jenže ten skolabuje a Áda vysvětluje. Situace je taková, Petr má nulu zatím, takže neriskuje. Pokud se podaří, pouze získá ve finále. Prosím. Jak jsem měl vědět, že si na to dá pět rumů? Ne. Neuznávám, ale hned pochopíte. Ale můžete se znovu přihlásit. Pokračujte. L Lída. Už asi víme. Petr. Už vím. Písmeno. Nebo jestli chcete, vy chcete hádat? Budu hádat. Takže hádá paní Miloše, byla jste rychlejší. Petře, co vy na to hádáte vy, anebo ne? Nebudu. Nebudete. Tak teď už to asi bude dobře, nebo pevně doufám. Ještě jednou zopakuji zadání. Zvělolékař Áda dá mladému hráči Jarmilovi silné prášky na bolest a řekne mu. A vždycky pořádně zapít, jenže ten skolabuje a Áda vysvětluje. Čtěte. Jak jsem mohl vědět, že si na to dá pět rumů? Moh. Měl. A pak vás to Elko tam trošku úplně destabilizovalo. Správně. Body získáváte. Okresní Přebor po druhé, tentokrát je Petr. A jak zněla okamžitá odpověď Davida Novotného? Proč měl Áda o pěti rumech vědět? Prosím. N Nataša. T Tomáš. Paní Miluše. A Alena. E Eva. I Ivana. P Petr. Petře, jako kdybyste ho zavolala zrovna. S Simona. V Václav. J Jana. O Oldřich. Očko ne. Pojďte. D Dana. Ypsilon. Žed Žaneta. Tě Tulda. K Karel. Aha, hotovo. Máte to tam? Krásně jste to dohádala. Teda, Miluško, vy jste se nám rozjela v tom finále, Petře. Já se nestačím koukat na to. Já taky ne. Dobře, velmi dobře. Okresní Přebor. Vy se nedivte, vy řeknete, takhle jsem si to naplánovala. Jak zněla okamžitá odpověď Davida Novotného? A proč měl Áda o pěti rumech vědět? Čtěte. Vždyť si je dává každý den si je dá. Naprosto přesně, ano. Body jsou již připsány. Miluško, 9900 bodů. Ve finále. Krásně. Petra, zatím jistota s tisícovkou. Jak budeme pokračovat? Na to se jdeme hned podívat. Za chvilku. Chvilka utekla jako voda. Další téma je připraveno. Pojďme soutěžit. Žákovské referáty. Petře, teď to bude, doufám, vaše parketa. Pozor. Oba jsou z oblíbeného dějepisu. Ten první je o islámu. Můžete. N Nataša. T Tomáš. V Václav. Miluška. D Dana. S Simona. L Lída. K Karel. B Božena. Petře. M Marie. O Oldřich. Dobře. E Eva. A Alena. Ano. H Hana. Nebo Horonín. P Petr.
Hádala bych. Chce hádat paní Miluše. Petře, co vy na to? Ne, nechám si. Necháte si to, dobře. Žákovské referáty. Oba jsou z oblíbeného dějepisu a ten první, ten je o islámu. Petře, čtěte. Prorok Mohamed měl 5 dětí, 1 syna a 3 dcery. Je to dobře. Tajenku jste získal a taky dost důležité body. Žákovské referáty po druhé, před námi je dnešní úplně poslední tajenka, jdeme na to. Poslouchejte zadání, paní Miluško. Oduševněle začíná druhý vybraný referát, ten je pro změnu o křesťanství, abychom to hezky vyvážili. Pojďte. Je Jana. A je tady zápletka a šance pro Petra, obrovská, pojďte. O Oldřich. Vracíte zpět. Kakel. Vracíte. A Alena. E Eva. Je Jana. Petře? Je. Vy jste říkala je jako Jeliman? Ne, pokračujte. Petře? T Tomáš. I Ivana. R Rudolf. S Simona. U Uršula. M Marie. Budu hádat. Chcete hádat? Uh-huh. Petře, co vy na to? Nechám si to. Necháte si to. Žákovské referáty. Oduševněle začíná druhý vybraný referát. Ten je pro změnu o křesťanství. Petře, čtěte a jsem zvědav, jak to vlastně všechno dopadne. Prosím. S tím křesťanstvím vlastně začal Kristus. Co vy na to, Miluško? Je to dobře, ta tajenka? Určitě. Budeme počítat. Tajenka je správně. A není to správně. Petr říká, že to není správně. Hned vysvětlím jeho tvrzení. Ale tady ve studiu už zavládla uvolněná atmosféra. Jak z pravé, tak z levé strany. Z jedné strany je tady víc radosti, z druhé trochu hořkosti, ale ta hořkost je také kořeněna úsměvem. Hned pochopíte. Ve druhé části Petr naprosto exkluzivně 10 300, paní Miluška 1500. A teď celkové výsledky. Petr, 11 300 bodů, paní Miluška 11 400. Vaše no, premiéra. Ušima. Ale je to tam. Gratuluji. Děkuji. Jete do směnárny a pak si zahrajete o jackpot. Petře, jakže to bylo v té vaší předpovědi? No, je to bez stejný. Ale bylo to o jedno je to jediné písmeno. Je to jedno písmeno, ale zase opět to rozhodla jedna špatná tajenka. No, jsem zvědav, až zase přijdete za půl roku, jak to dopadne. Určitě přijdu. Doufám, že to trošku otočíte, ten chod budoucnosti skrze zkušenosti z dějin. Uvidíme. Tedy, Miluško, před vámi je mezihra. 5 polí, 3 ceny, 2x nic. Mám zde sadu nožů značky Ceptr, roční předplatné časopisu Instinct a kastrol Gourmet od společnosti Kika. No. Tak no, co tam dáte, jak říkáte? Kastrol dvojku. Kastrol. Hm. Tomu se říká premiéra se vším všudy. Kde byly ostatní ceny? Roční předplatné 1 a sada nožů číslo 5. Vidíme se ve směnárně, teď si zopakujte, o čem je ta směnárna, já vám to samozřejmě zopakuju, ale Petře, vy jste si to sám předpověděl. Tak bych to viděl tedy já. Zde je čtvrtletní předplatné časopisu Sedmička, to je cena útěchy a je vaše, prosím. Petře, tak za půl roku? Určitě. Dobře, mějte se moc hezky, děkuju za výbornou hru a skvělou náladu. Mějte se hezky, nashledanou. Teď už směnárna a budeme hrát o jackpot. A ten jackpot je dnes 27 300 korun. A připomínám, v té závěrečné části, jakmile paní Miluška bude hrát o jackpot, tak my nic neuvidíme tady na našich monitorech, ale vy budete vědět, kde je ten jackpot ukrytý. Tak se na to pojďte podívat. Jsme v poslední části téhle české tajenky. Miluško, jak to vlastně probíhalo, když jste se k nám hlásila? Byl to jednoduchý proces? Jak to fungovalo, ta adresa? No úplně super. No děkuju, tak to jsem až tak úplně nechtěl slyšet, ale přece jenom. Pro vás, pro všechny, kteří s námi chcete hrát českou tajenku a nejenom doma,
u televizní obrazovky, ale přímo tady u nás ve studiu, kde je to dle mého zajímavější, je tady to naše studio, atmosféra soutěžní je tady umocněná tím, že na vás míří kamery, vždy dobře zaostřené a vyostřené. Tak jestliže chcete toto zažít, tak udělejte pro tu jednu jediné. Podívejte se na adresu www.barandov.tv/ceská/tajenka. Nebyl to přeřek, je to takhle psáno, je to bez diakritiky. Zde na této stránce si najdete odkaz na náš pořad, najdete si tam také přihlašovací formulář. Ten vyplníte, odešlete a pak už jen čekáte na telefon z naší produkce, abyste se mohli dohodnout na tom správném natáčecím termínu. Vše bylo řečeno, pustíme se do hry. Mm-hmm. Paní Miluško, základní pravidla. Jak to je? 100 vteřin, to je první informace, 10 soutěžních otázek. V každém slově, které budete hádat, je jedno písmeno již odhaleno. Počet písmen v jednotlivých slovech bude postupně narůstat. No a já doufám, že se vám bude dařit. A protože jste získala 11 400 bodů, tak 1140 korun je za jednu správnou odpověď. A ještě bych chtěl připomenout to, oč se bude hrát úplně na konci. O jackpot. To je pro vás zvláště informace. 27 300 korun. Ale hezky, po pořádku, postupně, teď jdeme do směnárny. Tvrdé černé dřevo. Eben. Výborně. Dvojka. Slavnostní síň. Aula. Ano, vy tu to dáváte. Obratný trik. Dál. Finta. Čtyřka. Náhražka kamene. Cement. Beton. Cement by se nám asi nevešel. No jasně. Důvod k souboji. Družka. Urážka. Těsně vedle jste byla. Počátek života. Počátek života. Dál. Semeno. Otázka číslo 7. Doplněk průsvitných šatů. Kombiné. Ano, je to tak, kombiné. Otázka číslo 8. Nevelké pohoří. Dál. Vrchovina. Otázka 9. Máte 30 vteřin dost času. Vyjadřuje poměr. Vyjadřuje poměr. Dál. Dvojtečka. 5:1, 4:2. 10. První hity v životě. U kolébavky. Naprosto krásná otázka a dobře zodpovězená. Miluško, 4 správné odpovědi a zisk 4560 korun. A děkuji. Ještě než jsme začali natáčet, tak paní Miluška říkala, a co budeme dělat, když tam bude nula, když nic nevyhraju. A já jsem říkal, nebojte, minimálně jednu správnou odpověď dáte. A vy jste dala 4. Jsem ráda. Tak to dopadlo dobře. Před námi je závěrečná hra o jackpot. Jak jsem říkal, 4560 korun, to je ta vaše základní částka, se kterou teď budeme operovat. Ale začnu jackpotem, ten má dnes hodnotu 27 300 korun. Další pole je vaše výhra plus 50%. A to je částka 6840. Pak již zmíněná vaše výhra, tedy 4560. Pole minus 50% je 2280 korun a bankrot to je nula. Tak se do toho pustíme. V tomto okamžiku, jak jsem již avízoval a jak v posledních dílech České tajenky sami můžete vidět, tak naprosto přesně odhadnete a řeknete číslo, kde ten jackpot je. Také řeknete, kde je bankrot, protože vy vidíte všechna pole. My bohužel tady s paní Miluškou vidíme pouze 5 polí a tam jednotlivá čísla. Miluška teď řekla jednu krásnou myšlenku. Já chci ten jackpot. Tak kde ho máte? Jednička. Prosím, číslo 1. Jo! Jackpot 27 300 korun je váš! Hurá! Vy jste si řekla, chci jackpot a vy jste ho tam dala. Gratuluju! Děkuju. 30 000 teda. Vám se dneska daří. Máte dneska premiéru, získala jste ceny, vyhrála jste ve směnárně a ještě máte jackpot. Jak to děláte? Já nevím. Skvěle, moc vám gratuluji. Děkuju. Pojďme se podívat na ostatní pole.
bankrot 2. Minus 50% 3, výhra 4 a plus 50% to je pole s pořadovým číslem 5. Miluško, velké peníze máte. Jste poprvé v České tajence, ještě můžete třikrát v rámci tohoto vašeho soutěžního cyklu přijít. Přijdete ještě dvakrát, celkově třikrát, to znamená, že ještě dvakrát. Jo, přijdu. Přijdete. Tak jenom připomínám, že v této obálce je vaše dnešní výhra, tedy jackpot, 27 300 korun. S dovolením to nechám ještě u sebe. Tady to je. Gratuluji vám. Děkuji. Ke skvělé hře i k tomu štěstí. Musíme se rozloučit, příště se těším na shledanou a na vás se budu těšit také. Dnes radostné loučení, tak s o to větší radostí se na sebe doufám v příští České tajence také podíváme. Mějte se moc dobře, těším se na příště, na shledanou. Tak to byla fantastická hra. Úžasný.